Ahoj Aneško, můžeš nám v krátkosti říct, co je to design thinking? Ahoj, určitě design thinking je metodologie nebo takový soubor metod, technik, jak kreativně přistupovat k řešení problémů a mít přitom neustále na paměti lidi a jejich potřeby. To je ta krátká odpověď. Kdybych chtěla pokračovat a rozvádět to dlouze, tak se můžeme začít bavit o tom procesu samotným a že je důležitý, že začínáme tím poznáváním, nějakou empatií směrem k těm lidem a potom postupně definujeme ten problém a pak teprve začínáme vymýšlet, co s tím, že vlastně hnedka neskáčeme do toho řešení. A na konci vždycky končíme otestovanými prototypy, protože ty nám říkají, co můžeme v rámci toho procesu vylepšit, abychom skončili jenom s těma věcma, který stojí za to rozvíjet dál a zavčas zabili to, co vlastně už nestojí za to další vymýšlení, za tu naši energii nebo za naše peníze.